Vítám vás v Berouně na Závodí. Zde mám pro vás areál bývalého Palu, kde jsou komerční prostory, kancelářské prostory, skladovací prostory, výrobní prostory, je tady jídelna, jsou tady venkovní plochy pro parkování, na co si jen vzpomenete pro vaše podnikání. Neváhejte mě kontaktovat. Ceny nájemného v celém areálu se pohybují mezi 150 až 300 korun a developer je připraven prostory pro vás zrekonstruovat, vybavit, případně podle dohody doplnit tak, jak budete chtít.